Já si myslím, že to je základní stavební kámen jako každý dobrý kuchyně. Vývar je naprosto základní surovina v gastronomii a bez vývaru se prakticky nedá vařit. Základ kuchyně. Hodně důležitý, protože je to základ všeho dobrýho, to znamená poctivá omáčka, základ třeba ve finále jako předkrmu na menu, takže hodně. To je naprostá odpověď na to. Nejdůležitější je vývar. Je to vlastně takový, já tomu říkám, levný zlato a v podstatě v kuchyni se bez něj nedá pracovat ani vařit. Úplně nejvíc, je to základ každý mojí omáčky, každý mojí polívky, všeho vlastně. Bez vývaru se nedá vařit, je to základ veškerého vaření, veškeré kuchyně. U mě v kuchyni pořád bývá vývar.